Cíl jednoduchý, cíl je postup. Navazat na, udělat zase krok dopředu, co se týká domácích zápasů, které si myslím, že až na Taborsko se nám tady dařilo, že jsme vyhrávali a teďka musíme udělat ještě o krok víc a to jsou venkovní zápasy, které musíme být daleko úspěšnější a když tady v tomhle přivezeme ho, když to řeknu, o 10 bodů více zvenku než teďka po pozdní sezóně, tak si myslím, že ta mísa měla být splněna a určitě se jdeme porvat do postupu. No určitě posílit chceme. Já momentálně bych sem tady nerad byl konkrétní jména, protože víte sami, jak je to tady na tom trhu českém, když to jméno řeknete automaticky, už to je problém. Takže my si tady tyhle jména necháváme jako kdyby pro sebe, ale můžu říct jenom jedno, že určitě chceme posílit v defenzivě, určitě chceme posílit nahoře na hrotu, kdy víme, že jsme dostávali vzadu strašně hodně branek. Na to chceme navázat, jako kdyby se s tom zlepšili už teďka během zimní přípravy, aby těch branek bylo v naší síti daleko méně a naopak, aby jsme soupeřům dali daleko více branek a hrali trošičku jiný fotbal, i co se týká více kombinační a aby jsme zkrátka bavili lidi i venku. Já si myslím, že tady to je strašně těžká otázka, já to nevím. Momentálně se dělá všechno možné, že tady v létě jsme udělali to, že to mužstvo je nové. Teďka během zimní přestávky my to mužstvo chceme hodně doplnit a určitě chceme tady stavět i mladé hráče. Víme, že tady jsou šikovní hráči, co se týká v dorostu a ta práce má nějakou, je to nějaká systematická práce, na kterou chceme navázat a chceme se být určitě konkurenceschopní. Teďka to chceme hodně doplnit v zimě. Uvidíme, jak budeme na hře vypadat. Samozřejmě chceme se porovat nejvyšší příčky, nejlépe postup. No a potom se můžeme bavit dál, jestli to mužstvo na to má nebo nemá. Já si myslím, že to by jsem hodně předbíhal, ale jak říkám ještě jenom, já tady tomu mužstvu věřím a děláme postupnými kroky vše možné, aby jsme určitě konkurenceschopní byli. No jasně, určitě. Tady, co se týká útočníka, musíme to nahradit, protože přece jenom víme, že Papen má ke konci zdravotní problémy. Já jsem momentálně rád, že Papen je v kabině, že Papen je odhodlaný zase pokračovat, že momentálně podrobil nějaký menší chirurgický zákrok a teďka už je v kabině, začíná běhat postupem dvou týdnů, se chce zapojit do plného tréninku, což já jsem za to rád, že máme zkušenost na hřišti a k tomu bychom chtěli ještě nějakého mladšího hráče, který bude běhavý, který bude napadat, který bude strašně nepříjemný, něco podobné, třeba podobný typ, jako byl Rafu. A do toho máme ještě dalšího útočníka, kterým vlastně z dorostu velice dobře se vyvíjí. Laky, kterého jste vlastně viděli, co se týká zápasu, až když ze Slaví nebo z Opavy rozhodl zápas. Takže to chceme určitě stavit na těchto klukách. Jako v každém případě, my chceme hrát daleko větší fotbal, my to chceme hrát teďka více po zemi, nechceme to tak nakopávat. Kolikrát chceme, kolikrát je to spojené s tím výsledkem, my tak musíme uspět, že někdy tady doma ty některé zápasy byly takové, že ten zápas jsme vedli vyzutkání tady s to poslední s Vandorfem, když z začátku se dáme gól a moc za mě to chceme ubránit a stůj vyhrát. My bychom tady v tomhle měli být daleko potom i kompaktnější, daleko více držet míč, ale tady na to vám odpovím jednoduše, určitě chceme mít daleko více možností.